Přeju vám všem požehnané ráno tady od benzinové stanice ve městě Worcester. A já bych se s vámi chtěl sdílet s jednou takovou mojí dnešní ranní zkušeností. Jen tak mimochodem, skutečně je tady velká zima, je skoro minus 10, takže budu se snažit být stručný. Vidíte tu benzinovou pumpu za mnou? Tak zde jsem si šel koupit ráno kávu a přisedl si ke mně jeden asi tak 50-letý Angličan a říká mi, žádný diesel, není zde žádný diesel, budu muset jet jinam. A pak mi říká, toto není jen tak, toto není náhoda, zatím někdo stojí, toto někdo plánuje. A já jsem mu řekl, ne, to není náhoda. A povídali jsme si a jsem mu říkal různé věci. A pak mu říkám, víte, toto všechno je řečeno předem prorocky v knize Zjevení. Bůh o tom mluví, Bůh nám o tom řekl. A on mi říká, já nejsem náboženský člověk. A já mu říkám, já také nejsem náboženský člověk, já nevěřím v náboženství. A řekl jsem mu, náboženství stojí za všemi problémy lidstva. Já věřím v živého Pána Ježíše Krista a ve vztah s ním. A víte co? Sdílet biblická proroctví, mluvit o tom, co se nyní děje, z toho prorockého úhlu pohledu je úžasný nástroj evangelizace. A otevírá to dveře. Takže ti, kteří říkají, že se nemáme příliš zabývat biblickými proroctvími, nemáme příliš moc mluvit o příchodu Pána, tak já tomu moc nerozumím, proč takto tito lidé mluví, protože ve skutečnosti toto je úžasný nástroj komunikace a já si dovolím říct, že to otvírá dveře do srdcí lidí a je to úžasný nástroj k evangelizaci ve dnešních dnech, protože lidé mají otázky, lidé se ptají, lidé zajímá, co se děje a proč se to děje. A ten pán mi pak poděkoval, říkal, já jsem tak rád, že jsou lidé jako vy, kteří myslí stejně jako my. A on říkal, je nás mnoho takových. A já jsem mu říkal, důležité hlavně věřit v Ježíše. A víte co? Ta biblická proroctví jsou nástroj k evangelizaci. A já si dovolím říct, že zatím stojí Satan, který se snaží zastavit to, aby jsme mluvili o tom, co se děje právě teď. Protože on ví, že to právě otvírá dveře do srdcí lidí, že nám to dává příležitost sdílet evangelium. Takže nenechte se zastavit. Satanovi se nelíbí, že mluvíme o biblických proroctvích, že mluvíme o knize Zjevení, že mluvíme o Pánovo Ježíšovo příchodu, že mluvíme o vytržení, že mluvíme o příchodu velkého soužení, že mluvíme Antikristovi. Satanovi se to nelíbí. A jsou tlaky ze všech stran. Proč pořád mluvíte o těch věcech? Protože je to téma dnešních dnů. Pán Ježíš přichází. A my nemůžeme mlčet. Takže to je taková ranní zkušenost, ranní sdílení. Buďte mocně požehnaní. Maranata, Pane, přijď.